Dámy a pánové, a vás vítám u dnešního videa. Dneska se podíváme na takovou malou věcičku. Zareagoval na to spoustu reakčních kanálů a je to přijde jako extrémně vtipná věc. A to je, že Čeky kontaktoval lidi z jejich týmů, kteří jsou spojeni na Twitchi, aby na něho nereagovali a nedělali na něho bulvární titulky na YouTube a tak dále, respektive aby to bylo, aby bylo to hlavně jako na Agraela. Mně mě tohle, přijde strašně vtipná věc. Jako extrémně mi to přijde vtipné, jenom tak, než začneme tohle video. Já vám ukážu, jak vypadají jeho titulky za poslední dva dny, nebo tři dny, nebo týden na jeho kanále a nedokážu pochopit, jak tenhle člověk si může na něco takového stěžovat, jo. Doslova tohle je Čekyho kanál, jo, a te, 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 teď se prostě... Jo. Už jenom, ten, už jenom ten náhledový obrázek, jo? To tady vidíte prostě. No. Ach jo. Ach jo. Ach jo. No. A někdo takový prostě uh, nechce, aby na něho někdo dělal přesně takovéhle obrázky. Do, doslova, Ježíš má ten agr Agrarus, já nechápu, jak na to mohl vůbec přistoupit, ale dobré, jo. Ale to, to, jsou, to jsou jejich vnitropodnikové ty. Navíc, kdo by chtěl riskovat to, že na něho CheckCloud pošle svůj, svůj eh, mega velký tým, že jo, tým právníků, tým, pra, tým kuchařů, tým eh, ošetřujících a tým čisticů lžiček, jo, do toho jeho mod tým, sakra, ten má těch lidí, že jako, sorry, ale nevěřím tomu, že zaměstnává jenom lidi z České republiky, protože jinak by měl celou Českou republiku pod eh, palcem jenom Čeky, jo. <laughs> A takhle se k tomu jako nějak srozumitelně vyjádřil jako... Vojtová ráno. dohoda. Vojtová dohoda s bývalým mistrem Hearthstoneu. Prostě tohle mi přijde ultra vtipné. A dej tam vedle mě reálný žaludy, prostě stok. <laughs> Jinak tohle v té náhodovce je, ale trošku upravené, o, ale jako přijde mi to celkem tahle dráma vtipná. Google image žaludů vedle mě. Ne jeho logo, jenom žaludy. Já to trošku zrychlím, protože... Jestli se cítíš edgy, tak to můžeš samozřejmě pojmenovat klasicky, co se stalo mezi Vojtou a nejlepším českým hráčem Hearthstone. Jako, kdybyste nevěděli, o jakou drámu jde, tak prostě zkoukněte celé tohle video. Já už jsem na Čekyho natáčel jednu, jednu, jedno video, už je toho staršího a ražení. A teďka mi to přijde extrémně vtipné, to, co se prostě zase kolem Čekyho jako děje. Tak? To, proč už nebude reakce na tohoto pána, dá tam žaludy. <laughs> no, to je jaký možnost. Sla, já bych tam cokoliv, mohl dát nějaký cokoliv, spicy cokoliv toho, s tím, že to, s tím, že tam hoj ten talk, jak jsem o tom mluvil někde na začátku streamu, předevčere nebo kdy no. Tam vlastně to jako relativně hodně. Nejlepší vianoční darček. Sakra, já vás chci podpořit, jo, tak si vypnu adblock je, a doslova vy čině. tam narvete reklamu a já jsem na tom musím je potom jedno, vyrobíš ty, ale... Rychle skrnuju s čím Petr přišel, na čem jsme se dohodli, je, že jako to, já jsem s tím v pohodě. Co kolo s žaludem, pořešili jste to jinak? A je, je. Dobře, čet, hele, jakoby asi, abyste byli, asi, abyste byli v obraze, asi, abyste byli v obraze, tak jako pojďme to tady, pojďme, pojďme to rovnou, jako tady, rovnou dropnout. A... Já jsem zvědavý, co jako... tomu chtěl říct Agrael, z tohle vyjádření ho jsem neviděl, zašel jsem to až teďka, jo, takže... Na to nemusíte konstantně ptát. A Čekal přišel za, při, přišel za že už dává moc bulvární nadpisy a clickbaity a... To jsem, to jsem slyšel, tohle se ke mně dostalo. Vlastně jako celkově nějaký jeho slabý momenty, rage a podobně na YouTube a že potom samozřejmě, když to tam vidí 30, 40, 50 tisíc lidí, tak mu pak chodí do chatu a píšu mu tam že už se snaží přeorientovat kontentem na něco trošičku jako... To slova, on dělá to samé, on dělá to samé, akorát to nedělá prostě na lidi z toho týmu, ve kterém oni jsou, hej. Žaluda, ty jsi takový strašný pokrytec a ještě ještě se furt máš potřebu vyjadřovat k něčemu, k čemu absolutně nevíš. Jo, Takže už to logické jako. Jo, já říkám jasně, Petře, ale jakoby... To není jako problém jenom Wartamera, tohle je jako prostě určitá deformace hodně editorů. No říkám... jo, jako já to taky tak dělám, že tam jako šupnu trošku spicy popisek, trošku spicy náhledovku a... Jakoby, <coughs> jasně, vyšlo tady dost videí, které byly hodně jako Wartamerovské a hodně bulvární a dost možná jako přes čáru, ale ty Koli máš taky jako od Jacoba nebo od kohokoliv jo, půl roku zpátky vydaný video kde seš ty s jsou na fotce a vyloženě tady toho videa je. No, tak nějak, no, prostě, no, to je čeky. Chodí, chodí čeky s Vojtěchovou přítelkyní, já říkám, kámo, já bych nikdy nedal mírku na náhled, kdyby Voje viděl, že to bude dělat mu zlámu ruce, a pešil prostě. Takže jako, že hele, jako vole ty editoři prostě musíme jako mírně, říkám, hele, já to chápu, tady ten rok prostě je jako divoký, taky jsem... Ale myslím si, že od Agrela tohle stačí, jako... <laughs> Koukneme se, co na to řekne Čeky, protože kvůli toho tady jsme, jo. Ať se podíváme, na co to Ček a, o, jako. Já bych jenom rád se tady vyjádřil k o. nějakým jako informacím, který lítá internetem. A říkám jako naprosto férově, že jsem z toho docela takový rozpadlej, takže možná. Ale prosím tě, vlastně, nalešti tu, nalešti tu pilešku, jo. ať to hazí prasátka, ať to má trošku Já budu zní to fakt divně. Ale o, včera jsem měl nějaký jako koly, mm, včera jsem zjistil nějaký věci a potřebuji si k tomu vyjádřit. A přijde mi, že je docela fér, si k tomu vyjádřit teď, jo, protože to prostě lítá všude možně je taky úplně jako zbytečný, jo. Takže, sorry, že se během jako lámčinový hasovní expanze k tomu vyjadřují ale prostě musím, jo. Nevím, jak moc se tomu do tomu věnují, nebo jak moc to viděli moji uh, moje diváci, ale prostě všude jakoby po jiných streamerech a nějakých youtuberech prostě lítají uh, nějaký klipy z toho nedělního turnaje, uh, z toho Renault Cupu a potom uh, zároveň jakoby strašně moc lidí ze scény prostě řeší to, že jsem Agrajalovi zakázal reakce, jo. <laughs> Ten spicy to mám rád prostě. A teďko, já jsem si jakoby říkal, že jako tofe, tak jsme se snad s Vojtou o, o něčem pobavili a je to jakoby done deal. A evidentně není. Uh, s tím, že to vyvrcholilo i tím, že to Prej včera zmínil Dušan v recastu, uh, kde byl, uh, kdo tam byl čete, Steak tam byl, myslím. Jo, počkej, ne Steak, Vláďa, sorry. Já, já, nevím, co je pořád pletu jedva. Fakt to nechápu prostě, ty vole, jo. Ale to je, to je teďka asi úplně jedno. A uh, já bych teda jenom jakoby světlil teďko naprosto lidský, by se ty vole, jakoby... Já bych vysvětlil naprosto lidsky. A teď řekneme bez nějakýkoliv okeců. Uh -huh. jaká je realita? Protože, tak protože uh, jsem z toho takový fakt docela jako rozpadl. A prostě nám. přijde mi, že to je úplně zase klasické jako zbrčí nedorozumění. A já teď to tady nechci jako nějak... Ale za mě je přesně to, uh, co ty děláš. Jo? Ty prostě vytváříš ty nedorozumění, jsi strašný pokrytec. Jako doslova ty si na svém kanále uděláš uh, bulvární, bulvární, ty, bulvární... Uh, náhledovky a pak nechceš po někom, aby to dělal. Jo. Jenom protože to dělají prostě kanál, který je třeba, dejme tomu, s tebou v crew a, a je to taky streamer. Jo. Zrovna ten jako Agra. Jo. Takže to tam mi přijde strašně mimo mísu normálně. Koho vyhlašovat? Nechci tady prostě vytahovat nějaký klipy, je to úplně zbytečný. Jo. Prostě jenom vysvětlím, jaká je ta data domluva a co se tady... Teda... No, a jakože 15 minut. To vlastně no. všechno jako stalo. A my jsme měli někdy během minulého týdne kol uh, s Vortejmerem. Uh, Vortimera asi spousta z vás znáte, je to a uh, agra... Je, Ježíš to už víme, že to je prostě jeho editor. editor který spravuje jeho uh, druhý kanál, je to, no teď už možná první, taky složitý s ním, což jsou, uh, myslím, že agraus reakce, nebo něco takového. A Vortejmer je uh, prostě člověk, který strašně rád, strašně rád jako clickbaituje. A... No to samé, co ty, jo, furt nevidím jako a to. Já bych tomu řekl jako fakebaituje, že až jako by to přehání prostě, jo. A já jsem uh, byl dost... Doslova, ty jsi tam měl buchtu, jo, která tam má v ruce maso a řekne, kde má prsa. Všichni víme, všichni víme co se v tomto děl, děje, jo, ona to tam opravdu řekne. A doslova tohle, je, tohle není fake bait? Nebo, je to, nebo to není clickbait, je to doslova jako působení na lidské pudy, protože tam je slovo týkající se erotogenních zón. Doslova čeky, bože můj často v těchto videích jako by nějakým způsobem zmíněný, byl jsem na všech možných náhledácích a tak dále. A, a prostě přišlo mi to prostě po nějaké době jakože už moc. A nějakým způsobem to prostě vyvrcholilo v tom, v tom že uh, Wartejmer prostě udělal video s názvem, který bylo něco jako uh, Čekyho další drama, nebo Čeky něco udělal prostě. Mělo to asi 450 tisíc views. A já jsem v tom videu byl zmíněný asi na 15 vteřin prostě. Jo, a to bylo celý. Takže de facto, co se stalo, tak já jsem to prostě ztratil a zavolal jsem Wartimerovi, uh, a to stáhne proč já tam mám zapnuté ty reklamy? Ach jo, a vám to je, jen jen prostě tu seren. reklamu. Jo, a hele, dělejte si pak já mám prostě z do toho ty vole, jakoby, co chcete. Jo, jenom prostě mi to sede, to je všechno. Jo, já tady neříkám, že moje editoři jsou dokonalí. A... No to, do, tvoji editoři dají úplně to samé, akorát to nedělají na lidi, nebo na věci, které mají, které se můžou nějakým způsobem ránit, nebo jak to říct. Jo. A Jacob určitě udělal spoustu přešlapů, někteří mají ostatně editoři taky. To tady jako... Doslova, doslova, to máš, v předchozím videu, nebo vydal si dvě videa, jo, na tom, na tom kanálu, na kterém si teďka, a to druhé předtím doslova má clickbaitový název, clickbaitovou prostě fotku, tak ty vole, Čeky ty si fakt normálně výmaz. ale prostě chtěl jsem se akorát jako s WarTimerem uh, a potom potážím jako s Vojtou domluvit na tom, jako co s tím letím, jo. Jako podle mě, hej, tobě tou pleškou musí unikat jako normálně kritické myšlení, nebo já nevím. A. A uh, my jsme si potom volali uh, s Vojtou přímo, jako s Agraelem a potom jsme se domluvili na tom, že tyhle ty prasárny na sebe dělat jako nebudeme, jo, to je prostě celý, takže tady nešlo jakoby o tom, že... Takže aj... jsi to vybrečel, jo, takže to máme to chápat tak, že si prostě brečel Vojte, e, první, potom... WordTamer tě možná poslal někam, tak si volal Agraelovi, jako takhle mi to přijde prostě. Chtěl někomu jako zakázat reakce, já jsem prostě chtěl, aby akorát zmizely tyhle ty fejkový clickbaity, a já jsem doslova přímo jakoby říkal i Vojtovi, a... Tak doslova ty lidi to živí, chápeš to, jakože <laughs> máš prostě klikance, jo? Řeknu to přesně, jak jsem to řekl po slovu, jo? Já jsem přímo Vojtovi říkal, že nemám problém s ním, ale mám problém s WordTamerem. A s těma clickbaitama. A to je prostě celý. Jo, a teďko, uh, samozřejmě, vy si můžete říct, koho tady zajímá nějaký agraelus, a tyhle ty videa. Hele, uh, má to dopad v tom, že prostě občas to někde někdo vytáhne a působí to tak, že my prostě mezi sebou máme jakoby nějaký dráma, že prostě pořád na sebe ty vole tady prostě do sebe jedeme. A tak, když, když, máš, když máš, jako sorry, ale když máš takovéhle falešné dráma, přitom jste spolu v pohodě, tak tě to přece nemusí vůbec trápit, ne? Že ti to může být doslova jedno, ne? to a tak dále. Já nemám s Vojtou absolutně žádný problém, jsme kamarádi, vole. A nebo to tak, když už ne, kamarád, jsme prostě normální kolegové. To je celý, jo. Prostě... Tohle je hodně zvláštní, dále. když už nejsme kamarádi, to jsme aspoň kolegové, jo. Ty občas do sebe tady šijeme, že já nevím, ty vole, já nevím hrát videohry, uh, Vojta zase neumí dělat reakce a tak dále. Takový... <laughs> jo, jo, jo. Vojt, jako, asi, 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 vím, kam tím narážíš, že Vojta neumí uh, dělat reakce, to je pravda. Protože jako natáhnout. Desetiminutové video na pětihodinovou reakci, to je jako, no, ne, přesně to je to, Vojta neumí, no. Takový ty prostě sračky v okolo prostě, jo? jako to, tohle to, je, bych úplně normální. Jo? Tak, taky jsme na této tý scéně třeba přes 10 let oba dva, že? No, to asi jo, asi jo. Ale... No. A... No, a, to je celý. Takže de facto prostě celý, o čem ta ta domluva jakoby byla, tak je jenom prostě se na tyhle ty fakeový clickbaity. mě by teďka zajímalo, co tam bude těch dalších 10 minut, jakože... Uh, nechápu, uh, proč to vytáhlo jakoby tak strašně moc lidí na scéně, Protože jsi doslova pokrytec, protože děláš to samé a nelíbí se ti to, že to dělá editor Vojty. Proto to ty lidi baví. Baví, vadí. Nebo řeší. Tak, řeší. Proto to ty lidi řeší. Protože doslova děláš úplně to samé a chceš po někom, aby to nedělal. To je doslova jako vzít čerstvě vykakaný bobek a narvat si ho přímo do pusy. A který se tohleto téma třeba jakoby vůbec netýká, jenom jakoby no, já na... to taky netýká, ale čekyho čeky mám rád, protože mu rád solím bídu. <laughs> a, já jenom teda domluvím, ano, že tyhle ty to ty domluvy jsou na scéně úplně třeba normální. Uh, jestli znáte třeba Hagiho, tak my třeba s Hagem jsme normálně domluvení na tom, že na sebe třeba vůbec nereagujeme. Jo. Uh, nebo třeba tankista, tak s tankistou jsme třeba prostě domluvení, že když ty vole děláme na něj nějakou reakci, tak ji děláme ty vole třeba prostě o dva dny později, slinkujeme spoustu věcí a tak dále. A, a, a tak dále. Toto to je úplně normální. A hey, doslova, já jsem člověk, který si dobře přečetl prostě podmínky YouTube a doufám, že na mě přiletí ten tvůj uh, právnický tým, no, ty, ty tvoje právnické SA a, a budeme spolu něco řešit. Ale uvidíme, no, jako uh, by tebou si to trošku odpustím. <laughs> Ale třeba, třeba uh, chytne, chytne nějaký záchvat, nebo se třeba na to vůbec nepodívá, přece já jsem úplně tvůrce, úplně mě, zrnko v mořu, uh, zrnko v saháře prostě. Pouštím, tak zahozené, jo. A ale úplně mě baví přesně tady tohle dráma, kdy člověk, který je takový pokrytec, že někomu řekne, aby nedělal něco, co udělá on sám. A ještě, když se podíváte, tak to video doslova má dva dny staré. Dva dny staré video udělá úplně to samé, o co on nechce. Neřeknu, kdyby to byly nějaké staré videa, řekne... OK, dobré, nějaký, nějaký, čas zpátky jsem to taky dělal a už se mi to nelíbí, prostě chci změnit svůj content. Jo, jo, byl bych rád, kdybyste to tady tohle nedělali. Ne, prostě on tam narve, prostě. E, Ježíš, kde jsou prsa? A pak nechce, aby někdo dělal prostě uh, náhledovky jako s jeho ksichtem, jo, tak s, nebo jakože clickbaitové na náhledovky s jeho ksichtem. no tak čeky, ty jsi tež, jo, ty jsi a, gigahed, Tyhle ty pak, dohody jeho. na scéně jsou úplně normální, prostě, protože nejsme pusové a jsme schopni se prostě normálně domluvit. Jo, já tady taky prostě nepotřebuji rozebírat to, že někomu třeba vadí moje reakce. prostě nebudu uploadovat, Jo, anebo třeba v momentě, kdy někdo. Ale kdyby ti to náhodou někdo poslal, ty bys na to chtěl zareagovat. Hele, čeky, pěš do toho, pěš do toho. Hej, ale upozorňuji tě na jednu zásadní věc. Na jednu zásadní věc. Že jak reakce na mě, kdyby se na to ná, náhodou podíval a chtěl by toto, to, jak nebude mít aspoň tři hodiny, jo, tak ti to, tak ti to prostě klejmu. Jak bude mít na tři hodiny, jsem s tím úplně v pohodě. použít veškerý materiál uh, z, celé, z, celého kanálu, jo. Jak bude mít na tři hodiny, jak nebude mít na tři hodiny, vole, tak uvidíš, uvidíš prostě, ti to odsolím tu bídu. No. A běda, jak ti to tvůj editor se stříhá na 2,59, aby mě jenom naštval. Který věci jsou jakoby zbytečně moc edgy, nebo mi prostě třeba přijde, že bych někoho zbytečně moc jako vyhlásil, tak mi to prostě neházím na YouTube. Teda, jo. Třeba to krásný příklad. Uh, já jsem teďko reagoval na to, že jdu auto, a prostě jsem tam de facto z něj udělal jako totální čuráka. Já <laughs> bych a... něco řekl, nebudu, nebudu, nebudu rýpat tady do tohohle. A, a, um, a prostě říkal, ale gámo, jakoby, reakce by to byla bych hrozně dobrá, ale prostě fuck off, jako nezájem. Jako, budu prostě jakoby daleko, budu jako daleko radši ty vole mý dobrý vztahy s ním, než abych tady prostě měl nějaký pitomý peníze z nějakého videa. Jo, to vůbec by není o nějakých penězích, to je prostě fakt jako o těch dobrých vztazích. A by omlouvám se, vím, že jsem pořád by reakční. Já, ale já si cením těch dobrých vztahů mezi content má daleko víc, než by nějakého. Jako... Ale hej, líbí se mi prostě, jako má krásnou sebereflexi, fakt. Čeky, na to, jak si neumíš nic zjistit, máš na všechno právní tým, máš tým na čištění vidliček, bod, na umývání, na tým svojich automechaniků, tým svojich modů, tým svojich psaní psa, psa, článků, tým na čištění brýlí, tým na čištění. Uh, pomalu záchodových prkínek, když si jdeš někde sednout, na všechno máš prostě lidi. Tak si jako, jako dokážeš si sebereflexí jako říct, hele já jsem prostě reakční kanál. A jsem to, co jsi řekl. Mně se to nechce, mně se to nechce pípat, uh, já chci být prostě ten slušnější tady v tomhle. ...jednoduchý orvenňůk. Ne! Jo, samozřejmě jsou tady prostě lidi, který, uh, bez kterých jako to, to moc jako nejde, ale prostě přijde mi, že jako, bez zde, že to zde, to o svém motivu. to je úplně normální jako lidský kontakt, jo? my jako by nežijeme na internetu, jsme prostě normální lidi. Se spoustou content creatorů se známe, potkáváme se na eventech, ty vole, a já tady prostě nepotřebuju se koukat na lidi skrz prsty, protože je úplně jako hloupý tohleto. Jo? takže pokud tohleto někomu přijde zvláštní, že se jakoby, content creatory nějakým způsobem domluvají na tom, jak fungují a tak dále, hele, jako nemám vám co k tomu prostě říct, jo. Tohleto... Mě, by, mě by zajímalo, co je tam dalších 15 minut. Jakože Pochopil bych, kdyby to video mělo třeba tři hodiny, tak bych věděl, že to je prostě klasik, klasická čekovina. No. Ale to, to, nemá ani tři hodiny a nemá to ani čtyři minuty, jak by to, aby to bylo byl vyjádření. To chování. A to slovo co nám doplním k tomu jednu věc, ze kterou velice souhlasím. A mám pocit, že to říkal dokonce možná snad jakoby hajset v nějaký reakce, nebo to možná říkal někdo jiný. A to je to, že v momentě, kdybych já chtěl jakoby zakazovat reakce, tak by to byla totálně, jakoby, byl bych za, za totálního pokrytce, že jo? No, že ty jsi za totálního pokrytce, protože ty nechceš po někom, aby dělal clickbaitové náhledovky na tvůj obličej, ale ty ty, to je jedno, že to neděláš na toho člověka, A ty ty mm, clickbaitové, ty můžeš dělat. To je jedno, že to děláš prostě na nějaký content nebo tak, to je úplně jedno, jo? Ale v tom je to pokrytectví. Buď nedělej vůbec, anebo jako to povol všem, jo? Ale zase na druhou stranu, na druhou stranu, jestli jste se tak dohodli, jo, tak zase, co komu potom, co komu potom, no tak jste se dohodli, na, že nebudete dělat tady tyhle clickbaitové náhledy, no dobře, jo. Protože já sám dělám reakce. ale přijde, přijde, mi to prostě dost pokritické nad tím, že ty to sám děláš, jo. Ale jestli jste se tak dohodli, a kdybyste teďka od této doby nedělal tady tyhle clickbaity, tak bych s tím neměl žádný problém, že doslova prostě dva dny zpátky vydáš úplně clickbaitové video. Jo, a tahle kauza je stará třeba týden. Zdárky od Avonu. Čeky, doufám, že si ceníš aspoň toho, že jsem si teďka podíval na tvoji reklamu, že z toho budeš mít zasrané peníze. Vydáční sačka, kámo. Chápeme se, jo. Takže to prostě nebylo nikdy o tom, že já bych teďko tady chtěl strajkovat videa s reakcemi a prostě a teďko totálně se prostě nebo strajkovat. Nevím, kdo tohle to konkrétně vytáhl. Ale tak to, to, to podle mě nemohl takhle nikdo, nikdo, pochopit, že by si chtěl něco strajkovat jako takové. Já tam jako šlo, ve všem, co jsem viděl vyjádření, tak ti šlo hlavně o to, aby si zabránil tomu, aby na tvojí obličej nebo s tvojím jménem byly spojované uh, clickbaitové obrázky u, od prostě videí s Agraelem. Takhle jsem to pochopil prostě já, jo? Nebo respektive Předpokládám, že jste to asi řešili v celé té vaši krů, ale nevím, jestli tam ještě někdo točí reakce, jo? To je celkem fuk, jo? To, to, by podle mě pochopil jako každý, jo? A nechápu, proč to vůbec chceš, když doslova děláš to samé, jo? kde? Kdo s tímhletím začal? A to teď úplně jedno. Takže bych opravdu chtěl jako by jenom to dát na, na pravou míru. Mně vaše reakce vůbec nevadí. No to jsem rád, to jsem rád, jo, Maria. hej, čeky, ty si, ty jsi frajer. Dělejte si v úvozovkách, co chcete, tak hej, zkus tady, ať mi tady uděláš claim. Jestli mi tady uděláš claim, tak normálně dostaneš, tak ti vosolím tu, tu, ne, ne, to ne, ne. Já nebudu tak škado Ale prosím, nedělejte fejkový clickbaity, který, jak to vysvětlit, který jsou úplně zbytečný, jo. A já bych tady mohl dát něco jako, oh, ještě nevím. Opět a teďko přesně, přesně to řeknu, co jsem říkal Vojtovi v tom telefonátu, jako Agrailovi. já jsem mu přesně říkal. Hele, to mě třeba vůbec nevadí, že Wartimer udělá video na to, že já jsem dal nějaký dluh na sociálce, protože to je prostě pravda. Ten dluh jsem normálně zaplatil a je to vyřešený. Ale opravdu mě seré, když musí Wartimer vytvářet drámu na clickbait, která neexistuje, jenom proto, aby to mělo views a aby se lidi trefovali do mě. Hele, to... Hej, doslova ho to živí, jo. Musíš taky něco takového pochopit, jo. A doslova děláš to samé, děláš to samé na svém kanále. Já nevím, jestli se musím opakovat. Ale když něco nechceš, aby dělali ostatní, tak to nedělej taky. Jo? Aby to tvoji editoři nedělali prostě. je to mě fakt sere. Mě vůbec nevadí, jakože prostě pokud budu schytávat hej za to, že jsem udělal nějakou mku, naprosto v Jo, ale opravdu mě serou tyhle ty fakeové věci. To je celý. To je prostě celý. Jo, a teďko zase. Ale jako na druhou stranu je to třeba pochopit, protože fakt jako. Když toho někdo zbytečně udělá takovou drámu, jako mi to třeba nepřišlo domů, jako moc velká dráma, že něco dluží na sociálce, doslova Můžeš platit jak chceš, oni ti něco dočíslí a tak a najednou zjistíš, že tam máš prostě dluh nebo uh, může se stát jako cokoliv a ze státem nikdy nevíš, jo, prostě tam ti přijde nějaký dopis, jo, dejme tomu, ty se mezi tím přestěhuješ, ten dopis ti ještě přišel na starou adresu a potom ti další dopis pošlou na tu novou adresu, ale až za rok, jo, nebo za dva, jo, může se stát úplně cokoliv a najednou do toho spadneš ani nevíš jak, jo, takže zase já bych čeky mu vůbec ne, jako ne to tam se mohlo stát cokoliv a prostě mu naskákal nějaký dluh nebo měl moc malou zálohu tak mu vznikl dluh jo Úplně normální tady to jsou věci které doslova člověk asi neovlivní nebo jestli, jestli to špatně spočítal jo ale jestli to zaplatil no, tak je v pohodě jako nevím tady z toho bych vůbec nedělal drámu no? Vemte si z toho toho, co chcete. já vím, že mě tady spousta lidí v komentářích byla, se, že to zasloužím a tak dále, ten hejt. Já to poslouchám to pořád, prostě tohle to, jo. Ale takhle to přijde. Ne, ty si zasloužíš hejt jenom za pár věcí, ale tady za tohle. Kdybys to nedělal sám, tak mi by to bylo úplně jedno. Fakt, že jo, mi by to bylo úplně jedno. A se na tvůj kanál se někdo podívá a tam vidí prostě. Uh, prsa, jo, tady toto, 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 to. a teď si, teď si, říkáš jako, dobré, tak ty nechceš jako náhledovky a sám je uděláš, jo, tvůj editor. To to jako má, máš lejno v tubě a uděláš uh, přímo do pusy. Teďka, jako v tomhle videu, jako úplně jako hrozně hloupý a that's it, prostě jo. Ale říkám, jestli na to budeš reagovat tři hodiny, jak dostaneš. Takže tohle je de facto jakoby celá dohoda, kterou já jsem s Agraelem měl a že prostě... Je to vlastně normálně meta se dostat uh, k Čekimu k Čekimu jako na, na, reakci, která bude mít třeba 3-4 hodiny? Doslova tohle video bude mít nějakých půl hoďky, ceca, bo ještě nejsme jako úplně na konci. Takže doslova by mohlo to přesáhnout 3 hodiny. Když, když, z deseti minut udělat jako pět hodin, což to už je jako dávno, to už možná bude tak tři, čtyři roky zpátky, kdy on začínal, ale no to je, to, je. Možná, to je možná, meta pro začínající kanál, nebo jakýkoliv jako kanál, který nemá moc odběratelů, se prostě dostat k čekimu. Čeky, ten, ten ti prostě, ten ti to tam vosolí prostě od, teďka na sebe jako nebudeme prostě dál reagovat, uh, pokud se nedomluvíme prostě jako jinak. Jo. Uh, co by nám řekl Vojta? No Vojta jsem souhlasil, to je všechno. Ači, tak nebudete na sebe dál reagovat, nebo nebudete dělat ty popisky? Teď jsem to, teď jsem to trošičku jako úplně mimo. Tak mluvíš, mluvíš přes deváté, tak nebudete na sebe reagovat, anebo nechceš ty uh, clickbaitové názvy a jako ikony? Jo, Vojta, takhle. Uh, hele, my jsme se spolu mluvili před týdnem. Jo? Já si pamatuju taky pár věc tohoto toho telefonátu přesně. Uh, já si telefonát jako nenahrávám. Věřím lidem, jo. Takže uh, de facto uh, s Vojtou jsme se nějak domluvili na tom, že jo, jo, v pohodě, on promluví s já promluvím s Jacobem, Jacob je můj hlavní editor, tohle je jako jeho hlavní editor auto. a to. A, a, to je prostě všechno, jo. Já to tak, to bude tomu. No, promluva evidentně moc nepomohla. To máš hned prsa doplním, uh, doplním, uh, doplním jakoby jednu věc a to je ten nedělní turnaj. jo. V neděli uh, se hrálo pátý kolo Renault Cupu, kde jsme jeli ve Wreckfestu, uh, což je taková uh, zábavná, uh, zábavná, nekonfliktní. Jo, už vím, proč tohle video má tak dlouho. Hele, to mě nezajímá to, že tam Čeky byl jako trošičku uplakaný, uplaka, že do něho lidi bourají, lidi to podle mě moc nafoukli, uh, prostě tak tak tam cvaknul, že prostě ať do něho to tak tekli mu nervy, chtěl vyhrát, jo, tak uh, tohle je úplně zbytečnost, tady tohle řešit. Já jsem to viděl, někteří lidi mi to poslali a mně to přijde takové jako, že dobré, tak prostě hrál, byl, on je soutěživý typ, i když se to někdy nezdá a nehraje moc dobře, tak je soutěživý typ. Můj názor na něho podle toho, jako když jsem chodil ještě k ním na stream a tak. než jsem tam dostal jednu dobu bana, banán, za to, že jsem si <kličný> trošku otevřel, musu na to. Ať už mám jiný účet na Twitchi, takže tam už baná nemám, ale k Čechy mu nechodím, prostě vlastně to mě naštvalo, když člověk napíše, napíše jako tak pravdu na toho, na móda, co jako tam dělá a tak, že zablokuje za to, co on sám napsal a dostal jsem já za to ban, dobré, nevadí, nevadí, a tak to, nevím, jestli ten mód tam ještě u něho vůbec je, bo tady teďka tady vidím jako hanzilku, červí, červí, jako už je, to, už je to fakt nějaký čas zpátek, už je to několik let. Ale mě, mě, se tím jako čeky tak trošku jako vyčlenil. A to je úplně fuk, to je úplně fuk. Prostě stalo se, stalo se, jo. A čeký ve své podstatě není úplně špatný člověk. On dělá zajímavý content, pokud si ho chcete pustit do pozadí, jo. Ale někdy mi prostě přijde, že on je strašně obrečené dítě. Fakt. Jo, no. On, je, on, je, on, má úplně takové ty maníry těch dětí 12, 13, 14, 15 roků. Prostě, hele, já na tebe pošlu pár právníky, pošlu na tebe právníky, tady toto na tebe pošlu, toto na tebe pošlu. Prosím ti, ty na mě nedělej tohle, ty nedělej tohle a sám to dělat může, jo. A, ale jinak víceméně asi proti němu nic nemá. On je vtipný v tom, jak je nevtipný, nebo já nevím, jak to říct. On neumí hrát hry, ne, to, to, točí reakce, které mají jako 4, 5, 6, 10, 12 hodin, nebo jakože to přeháním, že jo, ale. To je taková jako hyperbola toho Čekyho jako kanálu, ale prostě viděl jsem i 6 reakci od něho, jo. A aby bylo jasno, tak já mám adblock, já mám adblock a zapínám ho u jistých tvůrců. A Čeky, aby si věděl, že já prostě nejsem taková jako podpora, tak jsem zhledl dvě tvoje reklamy, více mi nezobrazoval a dál nejedu. Jo. Bo vlastně tři ještě na začátku byla jedna, takže tři reklamy máš ode mě, Jo, protože zase, i když si myslím o tobě, co chci, jo, a že si prostě takový ten, ten, tak tvoříš obsah, se kterého žiješ a myslím si, že ty peníze, co z toho získáš, z těch reklam, si víceméně zasloužíš, protože neděláš nic, co by bylo proti morálním hodnotám, jo, za což já vypínám prostě adblock, než to jsou lidi, kteří jdou vyloženě proti mojí srsti a proti morálním hodnotám a u takových se ten adblock prostě zapnu a nazdar bazar, jo ale u tebe jsem ho vypnul, užívej, je to, je to pár korun, ale když to tak udělá každý, co, co by ne, že? Mějte se krásně, doufám, že Čeky bude mít stejně naleštěnou plešku jako vždycky. No a já nevím, jestli to ještě nechám sestříhat jako editorem. A nebo jestli to postup prostě takhle v celé plné výši, ale... Tak jo, no jo, prostě když chceš cloud, tak máš na všechno právní tým a proto si můžeš dovolit chtít po ostatních něco, ať nedělají a ty to sám děláš. To je prostě čekovina, jak, jak, jak prdel na to, na hrncu. Mějte se krásně, čus. To zase ukecávám, jenom a už jsem jak ten cloud. <laughs>